neziskovky. Hezký večer, milí posluchači, je pondělí krátce po 20. hodině a to znamená, že začíná další díl pořadu Neziskovky s Lenkou Roštokovou. Dneska si představíme organizaci Popálky a povídat si budu se zakladatelkou Janou Lacinovou a jejím kolegou Petrem Bilčíkem. Hezký večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Popálky, to znamená, že jste organizace, která pomáhá lidem s popáleninami. Co všechno vaše organizace dělá? Tak naše organizace pomáhá jak popálním lidem vlastně všeho věku, od nuly po až prostě po stovku. A pomáháme popálním z celé České republiky. A druhým naším posláním je šíření prevence tohoto velice častého úrazu a i osvěta tohoto úrazu. Kdy vaše organizace vznikla? Tak naše, já si vezmu slovo, protože jsem vlastně stála u zrodu. Tak organizace vznikla, Popálky vznikly v roce 2013, ale vznikly vlastně před transformováním ze Sdružení na pomoc popáleným dětem, které vzniklo v roce 1994. Zhodou okolností v tom roce se stal u mě úraz, takže vlastně jsem stála přímo u toho, kdy vlastně to sdružení vzniklo, takže jsem takový nositel té historie. A zpočátku vlastně to sdružení dělalo pobyty pro rodiny s popálenými dětmi, a já jsem se tam vlastně účastnila tady těch pobytů a během toho jsem pořádala tam nějaký volnočasové aktivity pro ty děti, které jezdily na tyhle pobyty. A časem jsem vystudovala sociální obory a měla jsem tak jako vizi, že by bylo fajn, kdyby právě tady byla organizace, která bude pomáhat těm popáleným nejen dvakrát do roka na takových pobytech, ale hlavně ve chvíli, kdy ten úraz se stane. Takže proto jsem založila Popálky s cílem, aby když se úraz stane, tak aby měli si ty popálení kam obrátit. Vy oba máte osobní zkušenost s popálením. Prosím, prozraďte nám, co se vám stalo, paní zakladatelko. Tak já jsem, když mi bylo 13 let, tak jsem jela domů s kamarády z výletu a čekali jsme na nádraží na vlak. A byla tam nuda a vlak neměla za dlouhou dobu a byly tam takový starý vyřazený vagóny, tak mě napadlo, že ty vagóny půjdeme prolízat uvnitř. A takže jsme byli jako uvnitř těch vagónů a pak jeden vlastně nešel prolíst vnitřkem, tak mě napadlo, že ho přelezu přes střechu. Takže jsem vylezla vlastně, lezla nahoru a nahoře vlastně byly dráty železniční troleje, v kterých je 25 000 voltů. Já jsem si tenkrát říkala, hlavně se to drátu nesmím dotknout, protože by mě přece mohla zasáhnout elektřina. A nevěděla jsem, že, nebo spíš jsem nedávala pozor v hodinách fyziky, že tam vlastně elektrický, že tam může vzniknout elektrický oblouk, že to napětí přeskočí na mě, i když si toho drátu vůbec nedotknu. Takže vlastně jsem byla 1,5 metru od toho drátu a dostala jsem zásah 25 000 voltů a to mě vlastně celou popálilo na celém těle. Mám 60% popáleného těla. Kolik vám bylo? 13. 13 vám bylo. Mm-hmm. Jak dlouhá procedura byla toho léčení? Co s vámi vlastně všechno ty lékaři museli udělat? Tak tam vlastně byla ta, já jsem ještě u toho měla komplikovanou zlomeninu krčku v kyčli, takže to komplikovalo tu léčbu a vlastně ji natahovalo. Takže já jsem dohromady vlastně strávila v té nemocnici 1,5 roku s nějakými krátkými přestávkami, ale ta vlastně základní léčba, než jsem poprvé přijela domů z nemocnice, byla 1,5 roku. Jak jste na tom dnes? No tak mám následky vlastně zjizvené tělo, mám vlastně od krku dolů, takže na mě to není vidět na první pohled, na rozdíl třeba od pěti, ale mám vlastně to tělo celé, plus mám třeba ohledně té nohy, tak mám ještě vyměněnou kyčel, takže mám vlastně totální endoprotézu v kyčli. Jak pracujete s psychikou, protože vlastně stalo se vám to v začínající pubertě, asi ten přerod potom do té dospělosti, jak vás vnímalo okolí, nebo jak vy sama jste se vnímala? Moje maminka říká, že mám šťastnou povahu, takže jsem vlastně takže já jsem úplně neřešila ten vzhled. Pro mě byl větší handicap ta noha, protože jsem trošku jako takový akční člověk a ta noha mě často zastavovala, takže to byl pro mě, v rámci té psychiky to bylo podstatně horší. A co jako jsem vnímala asi nejhůř v té době bylo, že jsem byla jako vyčleněná vlastně z toho kolektivu, protože jsem trávila ten čas v té nemocnici, zatímco moji vrstevníci prostě právě přesně užívali ty teenagerovské léta. Jak se o tu kůži vlastně musíte starat dnes? Musíte se o ní nějak zvlášť starat, pečovat o ní? Tak musíme se mazat samozřejmě. Ať já nebo třeba Peťa má třeba větší problémy, protože tím, že to má na rukách, který používá dnes a denně,
tak má s tím větší problémy, ale já třeba teď cítím, jak člověk stárne, tak dřív jsem se, teď jsem se nemusela mazat, nebo hned poté, po tom úraze se člověk musí hodně o tu kůži starat. Teď jsem třeba měla leta, kdy jsem se starat nemusela a teď už zase s tím přibývajícím věkem cítím, že musím tu hydrataci té kůži dodávat podstatně víc. Co osobně byste vzkázala z vlastní zkušenosti, tím, že jste si tím prošla, co byste vzkázala jiným lidem, kteří vlastně řeší podobnou nebo ne-li stejnou situaci jako vy? Ať se přijmou takový, jaký jsou, protože to je to nejdůležitější, protože ty jizvy nám nezmizí, prostě s nima žijeme a to je to nejdůležitější, že se s nima musíme naučit žít. To je asi to nejdůležitější. Děkuju. K osobní zkušenosti Petra Ilčíka se dostaneme po krátké pauze. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Applaus a představujeme si organizaci Popálky. Povídám si se zakladatelkou Janou Lacinovou a jejím kolegou Petrem Ilčíkem. Neziskovky. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Applaus. Představujeme si organizaci Popálky a povídám si se zakladatelkou Janou Lacinovou a jejím kolegou Petrem Ilčíkem. My jsme se v prvním vstupu bavili o zkušenosti, kterou vlastně má paní zakladatelka Jana Lacinová, a teď by mě ještě zajímala osobní zkušenost právě Petra Ilčíka. Moje zkušenost už, nebo teď vlastně 28. října, nebyl to jenom svátek republiky, ale byl to i takový můj osobní svátek, protože to bylo 29 let, kdy se mě vlastně stal úraz, je to úraz popálením od ohně. A bylo to tak, že někdo nalil hořlavinu do ohně. Je to dost častá záležitost, kdy se přilévají právě hořlavé látky do ohně, ale tentokrát jsem to schytal já a mám popálený vlastně obličej a mám popálené ruce. A i po těch 29 letech mám, vy to teďka vidíte, posluchači ne, ale mám pořád jizvy vlastně na rukou i na obličeji. Musel jste prodělat plastickou operaci? Musel jsem prodělat plastickou operaci, protože ta hloubka toho popálení byla tak hluboká, byl to vlastně třetí stupeň, kdy ta kůže úplně zmizela a ta kůže se musela odněkud nahradit a dostal jsem vlastně plastik, vlastně se nahradila mou vlastní kůži, kterou mi někde vlastně vzali. A první takový ten základní pobyt v té nemocnici tak byl přes jeden měsíc. Jak se mi to stalo toho 28. října, tak se vlastně řešilo, jestli mě před Vánocama vůbec pustí. Kolik vám bylo? 6 let. 6 let, takže už s tím žijete poměrně dlouhou dobu, takže už jste s tím smířený, jestli přesně, je to vůbec možné. Přesně, tak je to možné. Už tady dneska zaznělo, je to o nějakém tom sebepřijetí vlastně. Já jsem přijel vlastně sem z Jižní Moravy do Prahy a přesně ve vlaku, jak jsem seděl, tak jsem si říkal, nikdo se mě na to neptá, nikdo se mě na mě jako nějak nedívá špatně, ale je to spíš o tom přístupu, jak já se vlastně sám sebe vnímám. Je to dlouhá cesta, mně se to stalo v dětství a to dětství je taková etapa života, kdy jdete do školy, potom jdete, vybíráte si střední školu, potom hledáte zaměstnání, takže tohle všechno mě vlastně naučilo nějakým způsobem se s tím vyrovnat, s tím úrazem, ale byla to hodně dlouhá cesta, někdy iž třeba na základní škole tam byl náznaky i šikany, ale co se týče v dnešní době, tak nemohl bych pomáhat popáleným, aniž by vlastně nedošel k tomu sebepřijetí, protože sám bych tomu nevěřil, že se s tím jde srovnat. A tím, že tomu věřím, protože se mě to stalo, že jsem se s tím srovnal a nemám s tím žádný teďka problém a dokážu o tom tady teďka takhle mluvit, tak jsem důkazem toho, že to jde. Ano, já jsem svědek. Popálky, vy jste to říkal, právě vaše osobní zkušenost vás přivedla k tomu, že jste založili organizaci Popálky, věnujete se osvětě, pomáháte lidem s popáleninami, radíte jim, můžou se na vás se vším obrátit. Co vlastně všechno děláte? Děláte workshopy, školíte, děláte osvětu, vlastně chodíte i po školách a říkáte, kde jsou ty největší nebezpečí, kde se lidé mohou nejvíce popálit. Tak co všechno? Tak popálky vlastně, my říkáme právě, že máme, tak jak máme dvě ty poslání, tak vlastně i ty služby máme rozdělené na tu pomoc těm popáleným a právě na tu prevenci a osvětu. A tak když vlastně v rámci té pomoci těm popáleným,
tak je to poradenství, které poskytujeme vlastně právě těm popáleným. My říkáme, že hlavně vlastně těm popáleným pomáháme především až poté, co jsou propuštěni z té nemocnice. Protože v České republice jsou opravdu velice kvalitní popáleninové kliniky, které jsou tři v republice, Praha, Brno a Ostrava. A tam vlastně těm popáleným je poskytnuta úplně ta nejlepší péče, kterou můžou dostat, ale potom vlastně ten popálený je propuštěn domů a musí se začít o ty popálený plochy sám starat. A oni samozřejmě tam zedukujou, dostanou tu správné informace, ale vždycky, když člověk odchází z nemocnice, tak už je jednou nohou ven a zároveň tou hlavou už je úplně venku. A když přijde domů, tak najednou začne jako tápat, což mu to tam vůbec říkali. A v tu chvíli právě nastupujeme my, kdy oni se nám ozývají a my jim vlastně zopakujeme ty informace, které tam řekli. To je jedna věc, jedna část a samozřejmě záleží se na tom rozsahu toho úrazu, jaký byl ten úraz, tak jaký vlastně je sociální a psychologický dopad toho úrazu. A tam potom nastupuje to sociální poradenství, případně kontaktujeme, navazujeme na psychologickou podporu. Jaké jsou nejčastější příčiny popálení? Co se týče nejčastějších příčin popálení, tak dá se to rozdělit vlastně do různých kategorií. My to nejčastěji rozdělujeme na základě věku, protože co se týče toho věku, tak tady zrovna třeba poukážu na skupinku dětí do 3 let. My k tomu využíváme právě k prevenci, aby jsme upozornili na ty rizika těch častých příčin, tak takový model obří kuchyně. My tomu říkáme preventivní stan, tam je vlastně znázorněných 5 zdrojů popálenin. A jeden z těch zdrojů jsou opařeniny. A to jsou dost časté úrazy právě u dětí do 3 let. A na tom staně si právě ti návštěvníci můžou vyzkoušet nebo představit, jak vidí zhruba 2leté dítě tu kuchyň a jaké rizika na něho v té kuchyni třeba konkrétně vlastně číhají. Takže u těch malých dětí jsou to většinou opařeniny. Potom, jak vlastně postupujete toho věku, tak tady i vidíte, že u mě po tom 6. roku, i když to nebyla moje vina, tak mám popáleniny od ohně, ale tam už člověk potom třeba experimentuje s nějakýma hořlivýma látkama, nebo se k tomu třeba nachomítnete, tak tam jsou popáleniny třeba od ohně, protože právě někdo tam něco naleje, ono to vzplane a na základě toho vám potom může chytnout oblečení. A to se často i stává vlastně v dospělém věku, tatínci třeba chcou zatopit v krbu, nebo nalévají třeba benzín někam a neuvědomí si určité situace, že jim tam třeba něco hoří, tak může tam vzniknout třeba nějaké výbuchy, tak to bývá zase třeba u dospělých. A co se týče teenagerů, tak tady vlastně jste slyšeli příběh Jany, to je úraz elektrickým proudem, tam to vzniká buď z neznalosti, že právě nevíte, že to elektrické vedení se nemusíte ani dotknout a už můžete dostat zásah elektrickým proudem, anebo právě s nějakým adrenalinovými prvkama u těch teenagerů, kdy je to pro nich adrenalin, že si třeba na ten vagón vylezou, nebo si tam chcou udělat třeba selfiečko a právě dostanou zásah tím elektrickým proudem. Já bych možná ještě zmínila jednu kategorii, a to jsou seniori, protože vlastně tam zase dochází k tomu, že ten člověk přeceňuje své síly, a ať už je to manipulace s tou horkou tekutinou, anebo že prostě ta motorika už není tak dobrá, jak jsou zvyklí a vylejou to na sebe, případně právě přesně to, že manipulují s tím otevřeným ohněm, tak jak třeba dřív byli zvyklí a teď už ty síly nestačí na to. Takže ty seniori jsou bohužel taky jednou z častých cílových skupin, které končí na popáleninových klinikách. A ještě další je výrazný v tom produktivním věku, jsou to hodně často pracovní úrazy. Je to tak. Máme zrovna třeba teďka jsme se nedávno potkali s pánem, který měl úraz vlastně taky od ohně, souvisí to s tou hořlavinou. A my jsme právě s Janou řešili, kde vlastně ten zdroj byl, protože když bych představil ten příběh, tak pán šel do té garáže, rožil světlo a ta garáž vlastně vybouchla a jasný zdroj je, že má popáleniny od ohně. Ale zdrojem bylo to, že tam byly ty páry, to se dost často taky neví, že vlastně benzín vám hoří páry toho benzínu. Takže jak se nasytila ta garáž tím benzínem, on tam vstoupil, tak spouštěč byl samozřejmě ta jiskra v tom rozsvícení toho světla, ale zdroj toho popálení byl oheň. Máte představu statisticky, jaké procento úrazů je popálením ročně? Je to tak, že vlastně my udáváme, že 100 000 obyvatel ročně se popálí, ale jsou to jako nepodložené statistiky v tom duchu, že se udává, že tak jako 1% obyvatel se popálí, ale jsou v tom zařazeny i takový ty drobný kuchyňský popáleniny, které nevyžadují to lékařské ošetření. Ale na základě statistik, které máme
vlastně podloženy, tak 40 tisíc lidí ročně vyhledá lékařské ošetření, což v rámci popálení, což je poměrně vysoké číslo. To určitě je, děkuju. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Applaus. Představujeme si organizaci Popálky a povídám si se zakladatelkou Janou Lacinovou a jejím kolegou Petrem Ilčíkem. Neziskovky. Posloucháte pořád Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Applaus. Dneska si představujeme organizaci Popálky a povídám si se zakladatelkou Janou Lacinovou a jejím kolegou Petrem Ilčíkem. Jak podat první pomocnou ruku, když budu svědkem někoho, kdo je popálený, případně opařený, protože my jsme si tady v pauze vysvětlovali, že je mezi tím rozdíl, což jsem vůbec nevěděla, že vlastně bych se měla pokaždé zachovat jinak, jinak člověku, který byl popálený a jinak člověku, který byl opařený. Tak jaký je mezi tím rozdíl a jak nejlépe podat tu pomocnou první ruku? Je to tak, moc děkujeme za tu otázku, protože pokud poskytnete správně první pomoc, tak jednak můžete snížit závažnost toho popálení nebo úrazu, že se nebude dál prohlubovat. A jednak snížíte vlastně celkovou tu závažnost, aby třeba nemuseli vznikat ty jizvy. Já to ukážu na příkladě zdrojů popálení, kdy vlastně, když si představíte, že člověk hoří, tak tam je důležité první se odpoutat od zdroje a tady v tomto případě je to, že musí se nějakým způsobem uhasit. Hodíte na toho člověka třeba nějakou deku, může začat válet sudy. Důležité je, aby ten člověk, ten popálený, nezačal utíkat. Protože když utíká a on to přirozeně udělá, protože ho to bolí, tak přidává kyslík do ohně a hoří mnohem víc. Takže vždycky vy jako účastník toho, když pozorujete vlastně, že se někdo popálil, musíte samozřejmě zachovat vlastní bezpečnost, ale pokusit se snažit toho člověka povalit na zem, uhasit ho a potom následně nestrhávat mu to oblečení, protože byste to mohl strhnout to přiškvařené oblečení přímo i s tou kůží. Takže oblečení uhasit, oblečení nesundávat a následně se potom chladí. Tady u toho chlazení je důležité upozornit, že se chladí jenom určité části těla. A je to přesně proto, protože kdybyste, zase dám příklad, kdybyste toho člověka namočili třeba do bazénu, tak za tu dlouhou dobu a minimálně 20 minut se chladit má, tak by mohlo dojít podchlazení. Takže když si zase představím nějakou situaci, že třeba můžeme to i na mě, že mě hořely ty ruce a hořel mě ten obličej, tak primárně mě měli chladit ten obličej, protože je to exponovaná část těla a snížil by mě tu závažnost toho popálení. Takže nastává to chlazení a v takovýchto závažných popáleninách a od ohně je to většinou vždycky závažné, se potom volá záchranná služba 155 a do té doby vlastně čekáte na tu záchranku, chladíte a můžete na toho člověka přikrýt nějakou deku, protože on má špatnou termoregulaci, tak zase, aby se nepodchladil a sundat mu veškeré prstýnky a řetízky. To je postup u popálení od ohně. Já bych tam doplnila ještě to, že Peťa tady neustále říká, že máte toho člověka uhasit, ale dost často tam není voda v tu chvíli k dispozici, tak myšleno je to, aby prostě toho člověka, když povalíte ho na zem, hodit na něho mikinu, protože třeba ani deku nemáte k dispozici, jo, takže hodit nějakou třeba mikinu. Já bych teda ještě řekla právě to, když dojde k tomu, že na sebe třeba právě malé dítě vyleje horký čaj nebo horkou kávu, tak tam právě zase naopak je potřeba první co, tak sundat okamžitě to oblečení. Protože vlastně v tu chvíli tím zdrojem začíná být to oblečení, protože vlastně ten horký nápoj, nebo prostě ta horká tekutina, kterou ten dotyčný na sebe vyleje, tak je vlastně v tu chvíli na tom oblečení. Takže tam je ten postup, že sundáme to oblečení a zase už potom postupujeme, tak jak říkal Peťa, tím chlazením a voláme zase tu záchrannou službu. Já. Takže, abych to shrnula pro lajky, jako jsem já, když to bude oheň, přikrejt dekou, mikinou, čekat, nesundávat oblečení, zavolat rychlou. A chladit. Chlazení je velmi důležitá věc. A chladit. A když to bude
Když to bude opařením, tak sundat horké oblečení a zase chladit a volat. Tak, to se chladit. A ještě máme jeden zdroj, který zmiňujeme, a to je takzvaná kontaktní popálenina. Dost častá situace, jak u dospělých, tak u dětí, zejména v kuchyni. A zase dá modelovou situaci, smažíte třeba řízky, má přijít ta návštěva, na vás prskne ten olej, vy cítíte, že to strašně pálí. Já říkám do té doby, dokud to pálí, je to dobře. Pokud je to třetí stupeň, už to přestává pálit, máte spálené nervy, je to špatně. Takže vás to strašně pálí, vy to namočíte na chvilku pod vodu, na chvilku znamená třeba 5 minut, vrátíte se k tomu smažení a pak se podíváte a vám tam skočí puchýř. To je, na tom bych chtěl poukázat a zdůraznit, jak je důležité to chlazení, protože puchýř už je druhý stupeň popálení a vy, kdybyste dostatečně chladili minimálně 20 minut ten prst třeba, tak ten puchýř tam nemusí ani vzniknout a v budoucnu tam nemusíte mít ani jizvu. A já jenom doplním, samozřejmě nebudu 20 minut stát pod vodou, ale schladím to pod tou tekoucí vodou a potom se na to dávám ty studené obklady. Nedávat led, ten není vhodný, ale přikládat opravdu studené obklady, namočený kapesník, utěrku, cokoliv. Takže když na mě vyšpíchne vařící olej, chladit pod vodou a pak přiložit něco tak. Zmrazáku. Ne, právě že zmrazáku ne. Právě že zmrazáku nepoužívat. Právě že ne, ale studený obklady, kapesník namočený ve vodě studený a neustále ho měnit. Jo, takže studený kapesník. Tak. Ono vám to hlavně jednak uleví od bolesti, takže vy máte tendenci si to schlazovat a vracet se k tomu právě, protože to jednak je jako analgetikum a jednak je to, co už jsem tady zmiňoval, že to sníží závažnost a toho prohlubování toho úrazu. Děkuju za vysvětlení. Budeme končit, máme poslední 2 minutky. Je něco, na co jsem se nezeptala, co byste chtěli, aby tady dneska zaznělo, protože jsme nestihli probrat úplně všechno, tak jestli je něco, co byste chtěli, tak máte prostor. Já bych asi chtěla, možná si vezmu slovo, že bych chtěla zdůraznit, že aby ta laická veřejnost věděla, že ten úraz popáním nekončí opravdu tím propuštěním z té nemocnice, že ty následky toho úrazu jsou opravdu velice závažné. A třeba ta léčba, která pro ty popálený, tak oni, když vlastně se musí starat o ty popálený plochy, tak ho nehradí zdravotní pojišťovna, protože vlastně oni se musí mazat krémy, které si musí kupovat a je to velký zásah potom třeba i do těch rodinných rozpočtů. Takže to je třeba, co si myslím, že je důležité, aby se vědělo. A další, že plastická operace opravdu neumí to, aby vymazala jizvu zcela. Jenom mi říkáme, že z jedné jizvy udělá se jizva hezčí. A já bych možná jenom tady doplnil, že tím, že jste říkal, že poslední minutka do konce, tak ať vaši posluchači zajdou na webové stránky www.popalky.cz a tam si jednak můžou zopakovat všechno, co jsme si tady řekli, ať je to od našich služeb, jak můžeme těm popáleným vlastně pomoct. A nejenom těm popáleným, ale i těm jejich blízkým, tak si tam můžou i zopakovat právě tu první pomoc a najdou tam spoustu dalších i jiných věcí, jak těm popáleným vlastně můžeme pomáhat. A tím, že jsme nezisková organizace, tak kdyby měl třeba i někdo zájem, tak nás určitě může podpořit jakoukoliv formou. Může se stát třeba dobrovolníkem, může nás podpořit třeba i finančně. Budeme za to moc rádi a díky těmto lidem můžeme právě poskytovat ty naše služby těm popáleným bezplatně. www.popalky.cz, tam i posluchači a diváci najdou veškeré informace a pokud bude chtít někdo přispět, tak určitě neváhejte, protože tahle organizace dělá opravdu to, co má smysl. Já vám moc děkuju, že jste přijali pozvání do našeho pořadu Neziskovky. Doufám, že tady dneska nevidíme a neslyšíme naposledy. Budu se těšit třeba na někdy příště a přeju vám hlavně hodně štěstí, ať se vám s organizací daří. Děkujeme. No milí posluchači, a to je pro dnešek všechno. Já se s vámi loučím. Na další díl pořadu Neziskovky se můžete těšit opět za týden ve 20 hodin na vlnách Rádia Applaus. Neziskovky.